Máme za sebou první den aromakonference na téma péče o sebe ve věku 50 let plus. A jsme tady s naší lektorkou z Finska, s Ulou Majou Grace. A já se jí zeptám, jak se jí první den líbil. Ula, how did you like the first day of the conference? How did you like the people in the audience? Well, the first day of the conference, when I first went into the room, it was lovely to see so many people, and they were all talking enthusiastically, and it was really nice. And the people, well, what can you say? They're lovely. Ula říká, že už co poprvé vstoupila do místnosti, tak že lidé byli živí a plní zájmu. A i potom, že se jí naše publikum moc líbilo a s prvním dnem konference je spokojená. Ula, you are here for the second time. What changed? What changed? People changed, but there are still some of the people that I've met before, so it's really nice to meet, like old friends. That's what changed. People are enthusiastic. They are looking forward to all these conferences, I'm sure, every time, because they're all so pleased to be here. Ptala jsem se Uly, protože už je tady po druhé, byla tady před 9 lety, co se změnilo od minule. A Ula říká, že se změnili lidé, aspoň většina, protože řada těch lidí tady před 9 lety nebyla a prostě i změnil se přístup lidí, že jsou takový živější, více se ptají a samozřejmě je moc ráda, že se potkala i s těmi, co si pamatuje před těmi 9 lety, že to bylo prýma potkat se starými přáteli. Protože jsme dneska probírali největší část dne, téma menopauzy, hlavně ženské menopauzy, tak se zeptám Uly, jestli je nějaký jeden éterický olej, který by ženám pro toto období doporučila. Ula, we spent the big part of today discussing menopause, mm-hmm. Especially of women. Mm-hmm. Is there one essential oil that you would recommend to women to use? Yes, ilang ilang, kananga odorata. That's what it is. It's for so many purposes. Ano, je to ilang ilang, latinsky kananga odorata. Protože se hodí na spoustu účelů v tomhletom období, takže je opravdu univerzální. Jsem překvapená, čekala jsem šalvej muškátovou, tak se zeptám, proč Ula nezmínila tu. Ula, I am surprised, I expected salvia sclarea, sage. Mm-hmm. Why didn't you mention that one? I did think about it, but the reason why I chose ilang ilang is the fact that most people love the aroma of ilang ilang, and salvia sclarea is not so pleasurable, even though it's very effective. So if somebody feels that the ilang ilang is too sweet or salvia sclarea is too dry, then you can blend them. Ula říká, že šalvie muškátová je moc dobrá, taky pro ženy v menopauze, ale ne každé se bude líbit její vůně, protože je velmi výrazná a opravdu řadě žen je příliš silná, takže proto zmínila ilang ilang, ale samozřejmě je možné vyrobit z těchto olejů směs. A teď by mě zajímalo, co si Ula přiveze tady z Prahy sebou do Finska? Ula, do you know what you are going to take with you from Prague to Finland? Memories of the lovely town and also these people that I have met here. Everybody is so friendly and really nice. I've had a really good time, particularly with you. Ula říká,
že si moc ráda vezme s sebou vzpomínky na Prahu a vzpomínky na všechny lidi, které tady potkala, že má štěstí, že všichni, koho potkala, byli velmi přátelští a že je moc ráda za ten čas, co jsme strávili spolu, protože si to opravdu moc užíváme. Já se s Ulou rozloučím a přeju jí všechno nejlepší do druhého dne konference. Ula, thank you very much for the talk and for the whole today. And wish you good luck for tomorrow at the conference. Thank you very much. Thank you for inviting me. It has been a pleasure. I really have enjoyed myself and it's nice to see people so intensely listening to you. And we'll see you tomorrow again. Ula, děkuje. A těší se na zítřek, protože je přesvědčená o tom, že lidé budou stejně pečlivě poslouchat, jako poslouchali dneska. Takže uvidíme se na konferenci zase zítra.